Ahojky, vítám tě ve svém e-shopu hubnutizdančou.cz a mám pro tebe video, které se týká mých poukazů dárkových na prodloužení členství. Takže jde třeba o to, že máš kamarádku, která se mnou cvičí, je mojí členkou a ty bys jí chtěla udělat radost, aby si mohla prodloužit dny. Můžeš si u nás zakoupit poukaz na 100 nebo 150 nebo 250 dní a mě se množí dotazy, jak to vlastně funguje, jak se to té člence potom přičte, jak já to zjistím a podobně. Úplně jednoduše. Koupíš poukaz, dáš ho do košíku a vyplníš tam svoje údaje a svoji e-mailovou adresu. A vybereš si platbu, zaplatíš a když se mi to spáruje, tak ti přijde potvrzení do e-mailu s tím dárkovým poukazem, respektive odkazem ke stažení toho dárkového poukazu, ať už v PDF-ku nebo třeba jako obrázek. Můžeš si to uložit k sobě nebo to můžeš vytisknout, to je jenom na tobě. Ale důležitý je, že k tomu přijde i jedinečný kód, který si musíš taky uložit a zapamatovat. A až dáš té své kamarádce nebo obdarované osobě, dáš ten poukaz, tak ji nesmí zapomenout sdělit i tadyhle ten důležitý kód. A pak se bude dít to ideálně, aby mi napsala ta členka, ta obdarovaná osoba, e-mail na danča@dančavideo.cz a napíše mi: ahoj Dančo, dostala jsem poukaz na prodloužení členství a ten kód je tady a pošle mi ten kód. A já potom ručně si tu členku samozřejmě vyhledám podle zase její e-mailové adresy a ručně jí ty dny přidám. Nejde nám to zautomatizovat, bohužel, takže se to dělá tímhle tím způsobem líp, to zatím nešlo nastavit ani vymyslet. A často se mě taky ptáte na platnost tady toho poukazu, tak je omezený. Je to prostě, kdykoliv bude chtít ta členka obdarovaná, tak ho může využít a napsat mi, že ho teď zrovna třeba chce použít. Jo? Takže znovu to shrnu. Ty zakoupíš na svoje údaje, svoji e-mailovou adresu, tobě přijde odkaz ke stažení toho poukazu s jedinečným kódem, který sdělíš potom té kamarádce nebo tomu, komu ten poukaz dáš, tak sdělíš i ten kód a ona mě napíše, ta členka už na danča@dančavideo.cz, že dostala poukaz s tímto kódem a já ji potom ručně samozřejmě vyhledám a ručně jí ty dny přičtu. Tak, teď jsem to asi zvládla. Takže hotovo. No, je to takhle svým způsobem jednoduchý a doufám, že dělá velikou radost ten poukaz a všechno v pohodě. Tak jo, měj se krásně. Ahoj.